Та я вим до нічого, я був ніжно рано працював, przyszli, ми радію слушали, що тут започали ту бурю творити. Та jedna неділя була, август чи місяць, ну, де тобі. A když je tu ten stavk byl, ten velký stavk, tu je tam byl do té Murjanic. To já tež vím, to jsme jeli s naším Mirčinom, očnom lékaři do Žitav, a to by se tam šlo před Žitav, tam šlo s grotami zašlované, a luto vojaci běhali a jen helikopter tam stej, že se první raz blízko je také. A to jeszcze te przygotowanie było na ten czeski stavk, na tym prawu. To są takie wieckie.